59:1 dvojku Tesalon s jezdcem Hlaváčkem, trojku slovenská akvizice Jutury s Pavlem Průdkem, číslo 4 ponese Celebrant s žokejem Dušanem Andresem, favorit do stihu 3:1, pětku bude mít Holčákův Bazar s amatérem Měkinou, šestku Chvilka s žokejem Františkem Jasinským, Chvilka je v tréninku doktora Čestmíra Olehly, i ona odstartuje s kurzem 3:1, stejně jako Celebrant, a číslo 7 má irský import, čtyřletá hnědka Lady Beata v sedle se svým trenérem Pavlem Složilem. To je právě Lady Beata, která letos neskončila hůře než třetí. Na úvod překážkové sezóny zvítězila v bratislavském stýplu, pak byla dvakrát druhá a před měsícem v Pardubicích doběhla třetí. Pětka Bazar, František Holčák jej nakoupil na polské dražbě. Čtyřletý hnědák v sedle s amatérem Měkinou, který ještě v letošním roce běhal rovinové dostihy. Ano, Bazar tedy přešel z rovin na stýply a právě v této dostihové disciplíně prokazuje velice dobré a solidní výsledky. Odstartována cena Pernštejn na 3900 metrů se 7 účastníky a také se 3 favority, čísla 4 Celebrant, 5 Bazar a 6 Chvilka. Do vedení jde outsider Haggard s žokejem Jiřím Hurtem. Jiřího Hurta už vidíme po několikáté na špici a vidíte, Haggard končí velice ošklivě, ale s koněm je vše v pořádku a to je hlavní. Takže hned na první překážce na živém plotu u dropu končí pouť čtyřletého tmavého hnědáka Haggarda s žokejem Jiřím Hurtem. V našem přímém přenosu vlastně vidíme dnes poprvé klasickou steeple chase. Nejedná se tedy o cross country, ale o steeple chase, která je tolik oblíbená a tolik tradiční na britských ostrovech, tedy dostih, který má mít ostré tempo, homogenní, identické překážky. Prostě klasická steeple chase. Ve vedení Lady Beata a Bazar. Na třetí pozici skáče Tesalon s jezdcem Hlaváčkem. Čtvrtá potom Jutury. Pole uzavírá favorizovaný Celebrant s žokejem Dušanem Andresem. Fialovo-červený dres Pavla Složila tedy ve vedení. Lady Beata, tady je opuštěný Haggard bez jezdce. My se podíváme ještě jednou na karambol Jiřího Hurta na živém plotu u dropu. Brzo odskakoval Haggard, hodně brzo. A také na to doplatil. Jutury měla také na mále, aby se padajícímu Haggardovi vyhnula. Koně jsou za lesíkem a ve vedení stále cválá Lady Beata s Pavlem Složilem. Připomínám, že odstartovala s kurzem 8:1. Za ní Bazar, o něm jsem také hovořil, že přešel z rovin na stýply. Třetí Tesalon, kterého jsme loni registrovali pouze na rovinách. Po dvou zahřívacích startech na proutkách přešel koncem července i na steeple chase. Právě na klasické steeple chase nacházejí uplatnění bývalí dobří rovinoví koně, když se samozřejmě naučí pod trenérským vedením kvalitně skákat. Lady Beata si vypracovala velice slušný náskok před pěticí pronásledovatelů. Bazar je druhý, Tesalon, Jutury, tam už se to míchá, Celebrant. Pole uzavírá Chvilka s žokem Františkem Jasinským. Lady Beata stále udává tempo dostihu. Bazar v jejím stínu na druhém místě. Jutury třetí. Teď opět jezdci volí každý trochu jinou stopu. Opět živý plot. Teď už všichni účastníci skáčou bez problémů. Na posledním místě se drží favorizovaná Chvilka, svěřenkyně trenéra Františka Česmíra Olehly s Františkem Jasinským v sedle. Zde se dá čekat velice dobrý finish. Chvilka letos ze 6 startů získala 2 vítězství a 2 druhá místa. A to jednou dokonce v dostihu první kategorie ve Slušovicích. Stále Lady Beata. Na druhém místě Bazar, na třetím Tesalon. Teď už se zrychluje, my se ještě jednou podíváme na
překonání jednoho z živých plotů v ceně Pernstein. Takhle skákala Lady Beata, problémy tam měl amatér Měkina v sedle Bazara, opět trochu předčasný odskok, ale vše dopadlo dobře. Lady Beata, Tesalon druhý, třetí Bazar, čtvrtá Jutury a chvilka překvapivě až na posledním šestém místě, no to by musel být hodně mohutný speed. Lady Beata vypadá velice dobře. Vpravo Jutury v tom bílo-červeném dresu, jezdec Pavel Průdek, vlevo v modrém dresu, jezdec Hlaváček v sedle Tesalona a mezi nimi se snaží provléknout Bazar s amatérem Měkinou. Tesalon přebírá vedení. Čtyřletý hnědák ze stáje statku Stráž nad Ohří, tedy ve vedení. Na druhé pozici Lady Beata, třetí Jutury, čtvrtý Bazar. Mezi tímto kvartetem se patrně rozhodne o vítězi, protože Celebrant tam vybočil. Takže kdo to bude, Lady Beata nebo Tesalon? Stále Lady Beata ve vedení. Tesalon na druhém místě, třetí Jutury a čtvrtý Bazar. Vypadá to, že Lady Beata s Pavlem Složilem bude v tomto rozdílu královat, i když Jutury má mohutný finish zvenčí. Lady Beata nebo Jutury? Jutury jde nádherně dopředu, to je doběh, fantastický doběh a vypadá to, že snad Lady Beata udržela to vedení. I na cílové pásce, počkáme si ještě samozřejmě na opakovaný záběr, na to, co nám řekne cílová fotografie. V každém případě Bazar byl třetí, ale krásný souboj předvedli po bezmála 4 kilometrech v cílové rovině. Pavel Složil v sedle Lady Beaty a Pavel Průdek v sedle Jutury. Takové teď bude mít slovo